Vážení diváci, vítejte u dalšího dílu Historie v terénu, tentokrát ve třetím díle seriálu Sakrální památky. Nacházíme se v Nečemicích v Lounském okresu s kolegou Vojtou Pexou z Ústavu archeologické památkové péče severozápadních Čech. Vojto, ahoj, co nám řekneš? Ahoj, já vás vítám tady v Nečemicích na Džbánu. Džbán je pahorkatina na rozmezí Rakovnická, Žatecká, je to taková zalesněná krajina. My jsme v takovém zapadlé vesnici v Nečemicích u kostela svatého Bartoloměje, kde probíhá jeho postupná rekonstrukce a při té příležitosti jsme tady měli šanci provést a stále provádíme záchranný archeologický výzkum. Ten kostel, u kterého stojíme, tak svými počátky sahá do první poloviny 14. století. Mimochodem stojíme, za sebou máme krásný gotický portál, který nám právě ten kostel datuje někam do první poloviny 14. století. A k tomu se váže i ta první písemná zmínka, ta je z roku 1355, kdy je sem uváděn farář místními šlechtici. A vlastně i tu tvrz, na které ty šlechtici bydleli, tak máme kousek za sebou. Ta se nachází, její zbytky se nachází v rámci hospodářského dvora a tam bydleli tři bratři, kteří v tom zmiňovaném roce 1355 sem dosadili faráře. Nicméně ta jeho historie, jak se ukázalo při tom archeologickém výzkumu, je mnohem starší a na to se budeme moc v interiéru podívat. Nacházíme se v interiéru kostela svatého Bartoloměje, který má barokní podobu, ale kolem nás jsou nějaká torza architektury staršího. Je to tak, my jsme tady při tom archeologickém výzkumu zachytili vlastně jakoby dvě fáze. Jedna souvisí s tím, o čem jsme mluvili venku, o tom v souvislosti s tím portálem, to znamená, to je ta fáze týkající se stavby gotického kostela v první polovině 14. století. Součástí této fáze se nachází vlastně po našich stranách, jsou to základy původního gotického vítězného oblouku a náběhy vlastně zdí směrem do původního presbytáře. O jeho podobě nic bližšího nevíme, buď měl polygonální nebo pravouhlou podobu. Nicméně ty gotické základy, které tady jsou, tak vlastně navazují na ty zjištění stavebně historická, která probíhala vlastně v souvislosti s tou rekonstrukcí omítek, a to je ten portál a jsou to také zbytky původních gotických oken zjištěných na vnější straně. Druhou fází, kterou jsme tady zachytili, mnohem, řekněme, důležitější a zajímavější, jsou základy staršího kostela, který předcházel ten gotický. Jsou to základy pravděpodobně související s dřevěným kostelem. Ty jsme zachytili v podobě několika kumulací a líných kamenů. Stojíme teď u sondy, kde jsme odhalili takovou kumulaci kamenů. Na první pohled to nedává úplně smysl, ale jak to tak v archeologii bývá, když se to složí do celkového plánu, tak z toho vyleze nějaký výsledek. V tomhle případě tahle kumulace kamenů vlastně souvisí s tím dřevěným kostelem. Je to vlastně nároží na rozmezí lodi a původního presbytáře. Takovéhle obrovské kameny sem ti stavitelé dovolili z toho důvodu, že my jsme vlastně na svahu a oni se nějakým způsobem museli vyrovnat s tím klesajícím terénem. To znamená, v místě původního presbytáře toho staršího dřevěného kostela, tak ten základ nasedal rovnou na skalní podloží, zatímco v místě té původní lodi bylo potřeba ten terén nějakým způsobem dorovnat a oni to vyřešili prostě velkými pískovcovými a křemencovými kameny.
Jak ten kostel dřevěný asi mohl vypadat? Je to poměrně zajímavé v tom, že nám se podařilo chytit celkový půdorys toho kostela. Víme, že měl tedy čtvercový presbytář a přibližně čtvercovou loď, která byla na stranách zhruba metr a půl širší než ten vlastní presbytář. Na délku se pohybujeme zhruba na nějakých 15 metrech. A co se týče konstrukce? Můžeme jenom odhadovat, ale vzhledem k těm velkým kamenům, které vlastně tvořily nároží toho kostela, tak je velmi pravděpodobné, že se jednalo o roubenou konstrukci, nikoli o nějakou sloupovou, protože pak by ty kameny nedávaly v podstatě smysl. A co se týče datace, tak v tuhle chvíli můžeme říct jenom to, že je tedy starší než ten kamenný kostel z té první půlky 14. Nicméně některé nálezy, které odsaď máme, tak nám ukazují, že by v teoretické rovině jsme se mohli pohybovat už do konce století 12. Co se týče nějakých analogií nebo podobných nálezů ze severozápadních Čech, tak o něčem víš? Máme vlastně jenom jeden kostel archeologicky prozkoumaný, který souvisí s nějakou dřevěnou stavbou. Ten prozkoumal Jan Klápště v druhé polovině 70. let v Kopistech na Mostecku. Ten kostel Božího těla byl bořen v souvislosti s těžbou uhlí. A tam se podařilo zachytit část půdorysu jenom, takže tam vlastně nevíme přesnou podobu. To znamená, že tenhle příklad Nečemic je vlastně v severozápadních Čechách zcela v podstatě výjimečný. No a určitě teda, když jsme v kostele, tak tu nejsou jenom pozůstatky starší architektury, ale určitě se zde nacházejí i hroby. Hroby se tady nacházejí, je jich tady velké množství, jak jsi říkal, v kostele to tak bývá. My jsme zdokumentovali nebo zachytili jsme zhruba 50 hrobů, nicméně jich tady mnohem víc. My jsme se pohybovali v podstatě jenom na úrovni zhruba 40 cm pod úrovní terénu, což vyžadovala ta stavba. Většina těch hrobů je hloubš a my jsme tady do těchto úrovní nešli, aby jsme je jednoduše nerušili, nebylo to potřeba. Takže těch hrobů tady je mnohonásobně víc, než jsme vůbec měli šanci dokumentovat. V rámci záchranné archeologického výzkumu jsme našli i dva zajímavé předměty. Kromě běžné keramiky a samozřejmě lidských kostí, tak jsou to dva takovéto bronzové artefakty. Jeden z nich je tedy křížek v podobě Ježíše Krista. Zatím ta jeho předběžná datace, co víme, tak spadá do 12. nebo první poloviny 13. století. A měl by to být výrobek cisterciáckých dílen. Druhý ten předmět je esovitá záušnice, to je typický ženský šperk, který byl do hrobu vkládán od 10. až do začátku 13. století, nicméně podle velikosti té záušnice můžeme říci, že by tato měla spadat do zhruba toho 12. nebo maximálně začátku 13. století. Oba dva ty předměty pochází vlastně z druhotných poloh, to znamená ze zásypů mladších hrobů, nicméně ukazují nám, že se tady v těch uvedené době pravděpodobně už v tom 12. století tedy pohřbívalo. Vojto, díky moc krát za zajímavou ukázku. Jsem rád, že jsme se mohli podívat na záchranný archeologický výzkum, který probíhá v kostele a rozhodně v zajímavém a půvabném kraji. A doufám, že se zase v některém příštím díle potkáme. Já děkuju a nashledanou. Jste tu někde? Rome, tudy to nepůjde. Musím jít dál.